David Martínek po prohře v prvním kole kvalifikace na turnaj ITF v Trnavě, kde podlehl třetímu nasazenému Britovi Andrewu Watsonovi po setech 3-6 a 1-6. Davide, tak jak byste zhodnotil to utkání? Já nevím, jak bych to zhodnotil. No. První se jsme se tahali, bylo to jenom o tom, že mě breaknul v prvním gemu. Pak se to táhlo celý set, měl gem navíc. A na konci se to teda, to bylo 3-5 a tam už jsem jako ten servis taky neudržel, ale nevím, no, dneska úplně jako to štěstí přálo jemu a já jsem tomu dost pomáhal, protože ty chyby, které jsem občas dělal, nebyly úplně na místě a vypadlo to tak. No. Kdybychom se vrátili úplně na začátek toho zápasu, do toho úvodního gemu, který jste si prohrál, tak co tam rozhodovalo? Nic rozhodovalo, nebyl jsem vůbec v rytmu, začátek zápasu. Špatně rozehraný, prostě nemohl jsem navinout do toho tempu ještě s tím servisem, prostě člověk zkazí jeden servis a tak to už takhle, no. Po tom prvním setu jste šel na záchod, potřeboval jste si trochu vyčistit hlavu? No tak snažil jsem se, no. Nevím, jestli to úplně pomohlo, tak nevím, no, druhý set jsem hrál líp, o dost líp bych řekl, ale prostě se to sešlo takhle, no. Skoro ještě horší, ale ta hra už vypadala trošku líp. Prostě občas jsem tam ten servis dal špatně, no. To na tu výhodu docela zamrzí. A bylo to 1-6, no, i přes tohle. V čem si myslíte, že byl soupeř hlavně lepší? Byl třetí nasazený, má v žebříčku nějaké dva body. Tak byla tam znát rozdíl, nebo byl hratelný? Já si myslím, že byl hratelný, určitě byl. To, že hrál jako dobře, to tady prostě spousta hráčů hraje dobře. Tady taky druhá polovina, který jsou na první kolo, jako taky los, že jo. Ale prostě jsem se musel nějak vypořádat, no, že by byl nějak o tolik lepší hráč, to se říct nedá. Dobře servíroval, servis hodně nepříjemný, má něco přes 2 metry, takže ty servisy hodně vyskakují a prostě tam se to loví špatně, jako když to tady takhle skáče na tom tvrdém. Ale prostě nic, no, jenom míň kazel a držel to, no, podržel. Nedělal ty zbytečné chyby, no. Hodně hráčů tady říkala, že ty kurty strašně skáčou, což tebe vlastně potvrdil, že po tom servisu museli lovit ty míčky někdy nad hlavou. Tak měl jsi s ním taky problém? Já jsem s ním hodně problém. On to hrál převážně teda zleva ven z kurtu a zprava, i když mi to hrál na backhandu na téčko, tak prostě jako se to hraje špatně. No. Stačí pár centimetrů, když to člověk neprotahuje, tak ty returny jako si s ním moc nepomůže a to se pak servíruje, no, z jeho pohledu. Minulý týden jste byl vlastně v Brně na 25, tam jste postoupil do druhého kola kvalifikace. Myslím, že jste tam ještě proti Slovákovi byl dokonce první tu tiebreak. Tak jak vzpomínáte na turnaj v Brně? No, nevím, mám takový smíšený pocit, no. První zápas byl v pohodě, to jsem hrál tak, jak jsem chtěl. Trošku překvapivé, protože jsem byl hodně unavený. A druhý zápas, tam už se to projevilo. Tam i když jsem měl set boli v prvním setu, měl jsem jich asi 6 nebo kolik. Ten set jsem neudržel, úplně jsem vypadl jako z toho rytmu, neměl jsem nějak jako síly. A na konci toho setu jsem vypustil celý tiebreak, no, tam jsem se vůbec nezmátořil. A druhý set, tak to už se vezlo, no, to už jsem se do toho a nemohu vůbec dostat. Neměl jsem z čeho brát. No. V tom prvním kole v tom Brně jste ale soupeře smázal v poměru 2x6-1. Tak tam asi jste byl spokojený se svou předvedenou hrou? Spokojený jsem byl, no. Přišel jsem na kurt a hrál jsem, co jsem potřeboval. No. Tak to má být, no. Ale není to tak vždycky, že? jak tahle porážka mrzí hodně, že? Se třeba nenavázal na ty výkony z toho Brna? Jako teďkonc. No, mě spíš než to, že jsem prohrál, ale spíš jak jsem prohrál, protože jako, když se tady člověk na to koukne, tak tady je, řekl bych, možná fakt to bude skoro ta polovina těch hráčů, který prostě ten los, jako, to je, nechci říct zadarmo, ale prostě měly by to být ty kola, který se odehrají v hladce a jde se na druhý zápas, ale a mně se ten los úplně takhle nepovedl, já jsem teda třetího nasazenýho, no. Příště musím zahrát líp, no, bez ohledu na los. Už máte naplánované nějaké další turné? Teďkonc ne, až v září, protože odjíždím, takže teď
konc jsem se musel odhlásit, bohužel, a ty další dvě Slovenska, což mě docela brzy. A jedete někam na dovolenou, nebo jaké pracovní povinnosti? Ne, jedu do Anglie, takže na školu a taky hrát, no. Dobře, díky moc za rozhovor a v Anglii a na dalších turnajích hodně štěstí. Děkuji.